Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 4 plus, 3 plus 2 plus, odčítání 16 minus 17 minus 18 minus, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách dopište čísla do rámečku. Vypočítejte. Podíváme se na první číselnou osu. Co je zde znázorněno? příklad. 4 plus 7 plus 7 vypočítáme za pomocí rozkladu. Do 10 chybí 6, Podes za desítkou je 1. Takže sedmičku jsme rozložili na 6 a 1 a vypočítáme 4 plus 6 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. To byla ukázka 4 plus a podíváme se na 3 plus. 3 plus kolik? 3 plus. Do 10 mi chybí, to vím, dopočítat 7, to si tady zapíši. A ještě vidím jednu po desíce. Takže 7 plus 1, 8. Takže mám připočítat 8. A já jsem tady tu osmičku vlastně rozložil na 7 plus 1. 7 do 10 a 1 přes desítku. Tak to se mi hodí pro případný výpočet příkladu 3 plus 8. 3 plus 7 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Ještě jedna ukázka příkladu 3 plus a ještě závěr 2 plus. 2 plus kolik? Tak, do deseti 8. Za desítkou vidím 1, 8 plus 1 rovná se 9, takže máme vypočítat příklad 2 plus 9. Použij tento rozklad devítky. 2 plus 8 do 10, 1 přes desítku. 2 plus 8 rovná se 10 plus 1 rovná se 11 tak vy ty ostatní dokážete také doplnit, no a už budete vlastně znát všechny příklady na sčítání přes desítku do dvaceti.